Showtime. Showtime. Ahoj, jmenuji se Tomáš a chtěl bych vám ukázat, kde se skrývá matnice ve Flexaritě, respektive jak ji odtamtud vytáhnout. A uvidíte sami, jestli to zvládnete, anebo jestli je to na to, abyste to odnesli do servisu, to si musíte každý jako udělat ve své hlavě sám. Takže jdeme na to. Takže OK, jak jsme se říkali, není to nic složitýho, potřebujete k tomu šroubováček, takže šroubováček, aby byl magnetický, bylo by dobrý, plochý šroubováček, ne křížový. A Flexarita má takovýhle plátínko nebo něco podobného na sobě, ale většinou tohle tu šedivou věc a tu má tady vepředu. To vezmete, odloupnete, to já už tam nemám, protože já zkouším ty matnice a narazíte na 1, 2, 3, 4 díry. Tady z těch 3 děr k tomu se dostanete celkem jednoduše, protože tam nic ničemu nebrání, ale tady ta díra je závislá na přetáčení filmu, nebo respektive na tom ovládání. Musíte to pootočit a potom, co to pootočíte tím kolečkem, tak se vám objeví šroubek a vy ho normálně vyšroubujete. Dělejte to, když to budete dělat, dělejte to takhle, dělejte to opatrně pomalu a s magnetizovaným šroubovákem a pak ten šroubek normálně vytáhněte. Pokud se na to nebudete cítit, v pohodě dejte to do servisu, tam to udělají. Tak, další věc, když povolím tyhle 4 šrouby, vezmu tady tu šachtu celou a celkem pohodlně ji vytáhnu ven. Tady vidíte, že jsou ty 4 šrouby. Tady vidíte, že jsou ty 4 šrouby a tady to má 2 šroubečky. Ty šroubečky vezmu a vyšroubuji. Tak super. Tak šroubečky tady s tím mám vyšroubovaný a pod tady tím se skrývá matnice. Matnice je jak ze předu, tak ze zadu. Je přidělaná takovou pružinkou, aby dobře doléhala kvůli ostření. Pružinku vezmeme, vytáhneme ji ven, ze zadu to samý. No, ať už jenom nám vyjede matnice, kterou máme. A můžete si vzít potom matnici, která vám přijde ode mě. Tohle je kus jenom jako na zkoušku, ale matnice se tam vejde do té drážky, což je důležitý a je světlejší. A tato matnice je o něco světlejší než ten originál. Jo? Já nevím, jestli to bude vidět, matnice jsou stejně tlustý nebo silný, takže jako nikde ani ve ostření, ani nikde by neměl být problém. No a pak to zase tím způsobem stejným strčíte dovnitř, dáte tam pružinku, dáte tam kryt, všechno přešroubujete, vezmete, dáte zpátky do foťáků a přišroubujete to na těch 4 místech. No a máte hotovo, máte vyměněnou matnici. Přátelé, co k tomu říct závěrem? Kdybych věděl, co vím dneska, asi bych to dal do servisu a vůbec bych se s tím nepáral, protože já jsem to sice rozebral a mám takový pocit, že to nedám dohromady, takže to budu muset nechat udělat u někoho, kdo mi to dá pořádně dohromady, ať mi třeba trochu se řídí.
Takže zamyslete se nad tím, co teda, jestli vám to vyplatí vyměnit si to sami, nebo jestli to dát za těch, já nevím, pár stovek do toho servisu. Nebo někomu známému, kdo to dělá. No. Tak jo, to je tak celý o tomhle videu, mějte se krásně a my se zase objevíme jako pěkný end škubál. Se objevíme s nějakýma zase novinkama, doplňkovejma a tak. Mějte se zatím, čau. Díky za sledování. Díky za sledování. Like. Držím ti město, teraz už vieš to, nemusíš sa báť. Držím ti město, nie je to gesto, ako toľkokrát. Čau.